v Kinskic. Bylo to tehdy někde v Čechách, nevím ani kde, možná Ostrov nad Ohří, Ústí nad Orlicí, nevím. Ta písnička se zapsala mi jako součást Kinskic. To už je dobře 30 let. A tam někde se potkali také z Kinskic manželé Krupičkovi. A Kinskic žije dál? A jak se mu žije, to se dovíme ten dnešní večer. Hezký večer. Koukám, že je tu i spoustu lidí, kteří znají Krupičkovi. Je tu někde Anet? Tady. Ahoj, Jani. Ahoj. Dobrý večer. Ty se prý taky znáš s Krupičkovým, a jak jsi poznala? No, já jsem prvně poznala Františka Krupičku, a to ještě jako dítě, protože jsem chodila do nedělní školky, takže znám Františku z nedělní školky a Ráďu jsem poznala později na našem společném setkání, když jsme byli na obědě nebo něco takového. Ale uvědomila jsem si, že vlastně vůbec neznám Kinskic a neznám, jak tam Krupičkovi působí, tak se tomu dneska moc ráda dozvím všechno. A ještě než se to dozvíme o tom víc, tak nám zazní první píseň, podání Jany Peštové alias Divné paní. To jsem já. Píseň se jmenuje Jestli chceš. Jestli chceš vidět nebe na zemi, tak všeho teď nech. Boží vůle ta se nemění, vzducha na berdech. Chtít jen dobré boží nejlepší, Duch svatý ti dá. Když uvěříš, láskou nešetří, milost bohatá. Protože přišel sám Bůh na zemi, aby život dal. V něm máš nekonečný zázemí, je víc nežli král. Může každé dveře otevřít i zabouchnout. Klíče v ruce drží Boží syn, tak koukej se hnout. Tak jen zavři oči, on země koulí točí, vykroč do života. On je tvá jistota, Ježíš Bůh je s námi, tvoje sčítá rány, každou bolest na vztek. Jeho zaplatit mech. Jestli chceš vidět nebe na zemi, tak všeho teď nech. Boží vůle ta se nemění, vzducha na berdech. Chtít jen dobré boží nejlepší, Duch svatý ti dá. Když uvěříš, láskou nešetří, milost bohatá. Protože přišel sám Bůh na zemi, aby život dal. Nemáš nekonečný zázemí, je víc nežli král. Může každé dveře otevřít i zapouknout. Klíče v ruce drží Boží syn, tak koukej se hnout. Tak jen zavři oči, on země koulí točí, vykroč do života. Bůh je tvá jistota, Ježíš Bůh je s námi, tvoje sčítá rány, všechnu bolest na vztek. Jeho zaplatit nech. Dovolte mi, abych i já, tedy divná paní, jak už tady jsem byla představená, vás dneska všechny přivítala na benefičním večeru pro Kinskic ministry v České republice. Tenhle večer pro vás uspořádali, vymysleli a pokusí se vás v něm nejen informovat, ale i bavit přátelé, kteří si dohromady říkají Plain. O tom ještě dneska něco uslyšíme. No a já si myslím, že teď už bychom měli pozvat ty, kteří nám dneska o Kinskic budou vyprávět. Tak kde pak je máme? Radka a František Krupičkovi. Takže první to vypadá, že se zvedá František. Tak jo. No a já předám slovo Anetě, protože tam má určitě naprosto úžasné, zvídavé otázky. Tak ahoj Františku, já tě tady vítám. Ahoj Aneto. Tak, já bych se tě chtěla prvně zeptat, jestli bys nám představil svoji rodinu. Moje rodina vlastně, to je moje manželka, Radka Krupičková, se kterou jsem se tak nějak zázračně seznámil před 21 lety, nebo tak nějak, že?
A máme 4 děti, nejstarší je Alžběta, té bude teďka 18 na jaře, pak je Justýna, té bude 16, Dorotka, té bude, to je těžký, 13 a Jindrovi bude teďka 10, takže máme nejmladšího Jindru, kluka a to jsme všichni. 4 děti teda. Jo. Ty jo. A jak jsou vaše děti zapojeny do služby Kids Kids? No, tak to je tak, že my vlastně veškeré ty aktivity, co máme, tak děláme jako celá rodina. A je to vlastně takový jako jeden z těch základních pilířů King's Kids, že všechny generace dohromady chceme sloužit Bohu, je to, jak Jozue řekl, já a můj dům budeme sloužit Hospodinu, tak není to úplně jednoduchý vždycky. My to máme dobrý, že naše děti jsou v tom zapojeny už úplně od miminek. Radka vlastně může říct, že teda to nebylo vždycky jednoduchý s těma malýma dětma na těch misijních výjezdech, ale vlastně tím, že v tom vyrostli, tak je to pro ně takový, jak že jsou jak ryba ve vodě, takže jak jsou zapojení. No, jak je vždycky potřeba, no, v těch programech, při přípravách, na modlitbách a tak. A různě, no. Jasně. A teď jsem si všimla, že jsme ještě zapomněli na klip, který vlastně vás taky představuje to Podskalí a tak si to asi pustíme. Aha. Ahoj, jsme rodina Krupičkova a chtěli bychom se s vámi sdílet o tom, co Bůh dal na naše srdce. V srpnu 2021 jsme se přestěhovali z Brna sem na Podskalí, kousek od Olomouce. Věříme, že po dlouhých letech dozrál sen o místě zasvěceném Pánu a jeho velkému poslání. Misijní základna King's Kids pro nás není jen nějaký projekt. Je to spíše život, pokračování toho, co jsme dělali doposud, jen na jiné úrovni. Misijní základna King's Kids v České republice je oficiálně zařazena do sítě podobných základen celosvětového hnutí Youth with Mission. Primárně bude sloužit pro misijní tábory, tréninkové tábory King's Kids, rodinné tábory, víkendové aktivity pro všechny generace. Budeme poskytovat zázemí pro zahraniční misijní týmy a odpočinkové pobyty pro služebníky a jejich rodiny. Na konci roku 2021 jsme s majiteli podepsali předkupní smlouvu a složili zálohu na koupi nemovitosti ve výši 2,5 milionu korun. Na jaře 2022 jsme za pomocí různých týmů i jednotlivců začali zvelebovat a upravovat prostory základny, abychom mohli v létě uvítat první misijní týmy a začít pořádat akce. Historicky první tým, který k nám zavítal, byl tým 40 lidí z Holandska, se kterými jsme evangelizovali v Ostravě, Olomouci a v Praze. Další tým, který jsme hostili, byl tým King's Kids z Míchova z Německa, který nám pomáhal zasáhnout evangeliem přilehlé vesnice a místní komunitu. Na základně míváme také víkendové akce, měli jsme tady několikrát Royal Rangers, víkendový kurz Alfa pro mládež, hostili jsme tady také mnoho rodin a jednotlivců a míváme tady také pravidelné páteční skupinky pro věřící z okolí. Základna King's Kids v České republice tedy žije a funguje. Věříme, že máme v započatém díle pokračovat, narážíme ovšem na omezení, které je dané hlavně tím, že King's Kids zatím vlastní jenom polovinu této nemovitosti. Naší největší potřebou a zároveň výzvou je tedy odkoupení celé nemovitosti, na což potřebujeme dát dohromady částku 2,5 milionu korun. Odkoupením nemovitosti získáme svobodu upravit vše,
dle našich představ a potřeb. Následovat bude postupná rekonstrukce. Je potřeba vyměnit trám, vybudovat další sociální zařízení a mnoho dalšího. O tom, jak nám můžete pomoci a další aktuální informace najdete na našich webových stránkách. Moc vám všem děkujeme za vaši přízeň a těšíme se, že se někdy uvidíme na Podskalí při budování Božího království. Tak jo. Tak, my jsme se tady bavili teda o vašich holkách, teda abychom nezapomněli ještě i na Jindru, ale tím, že holky jsou zapojený teda ve službě King's Kids, tak se dívám, že nám tady dneska něco zatancujou. Jo, holky, pojďte senka. A když tak dám Betyni mikrofon a ona to uvede. Tak my vám teďka zatančíme tanec, který se jmenuje The Road a je to vlastně o životě Ježíše, o tom, jak přišel na naši zem a o tom, jak nás zve, abychom ho nasledovali do nebe. Ahoj, jsme rodina Krupičková. Ahoj, jsme rodina Krupičková a chtěli byste se... You walk that road on higher ground. You walk that road and you were cut down. You gladly sang the songs of suffering so long ago. You walked that road. You walked that road and said, follow me. You healed the sick and you calmed the sea. You stilled the raging, pitching storm in me. You walked that road and said, follow me. You gave your life that I might live. There was nothing more you could give. All the way, my Savior leads me down that road. All the way, I will go. Walk that road on higher ground. You walk that road and you were cut down. You gladly sang the songs of suffering so long ago. You walked that road. You gave your life that I might live. There was nothing more you could give. All the way, my Savior leads me down that road. All the way,
I would go. Mně to nedá, abych se teď nezeptala něco, co vůbec nebylo ve scénáři, ale přiznám se, že přesto, že jsem tenhle koncert připravovala asi 2 měsíce už dopředu, tak se ke mně nějak nedostala informace, jak bude tohle vystoupení přesně vypadat. A mě připomnělo moji zkušenost s King's Kids, tu jednu z prvních, která mě zaujala a musím říct, že i překvapila, možná podobně jako někoho, kdo teď sleduje tenhle ten náš benefiční čas, benefiční večer. A to sice, že přišly děti, zazněla nějaká píseň a to, co jsme viděli, vlastně nebyl tanec, ale byla komponovaná znaková řeč. A tak mám teďka otázku na Františka, naprosto nepřipravenou. Jestli stále programem King's Kids je mimo jiné tenhle způsob komunikace písniček skrze znakovou řeč a jestli ta řeč je česká, mezinárodní nebo eventuálně nějaká jiná. Můžeš nám osvětlit tady tuhletu zajímavost? No, já myslím, že to jako vzniklo už tak jako celosvětově, že vlastně King's Kids se vždycky snažilo jako tak nějak některé aspoň ty části toho programu takhle přizpůsobit i pro ty, kteří jsou nějak handicapovaní a tak. A ono totiž ta znaková řeč je součástí těch choreografií celkem běžně, bych řekl, i když ne úplně tak jako že by to bylo nějak prvoplánově, jo? Ale ti, co ty choreografie dělají, tak občas s tím jako pracují, tady s tím. No? Už jsem se s ním setkal hodněkrát a prostě funguje to dobře. Jo? Takže doufám, že nám rozuměli i ti, nebo vám rozuměli i ti, kteří se dívali na tenhle stream a jsou třeba, nebo patří mezi ty, kteří hůř slyší, nebo jsou přímo neslyšící. Jestli se tak stalo, jestli jste z toho měli užitek, neváhejte nám napsat třeba i do komentáře tohohle streamu, eventuálně třeba i záznamu na YouTube. No a protože další otázku nevím, tak zase překopávám ten pomyslný balónek na Anet. Děkuju. Tak, Františko, by se tě chtěla zeptat, kdy ti vstoupila služba King's Kids do života a jak ti to ovlivnilo? No, tak to bylo v roce 1994. Nevím, kolik je to let, ale vlastně tehdy já jsem začal vést dětskou službu tady ve Slově života. Nebylo to teda v této budově. A já jsem do toho tak nějak vstoupil úplně, že já jsem vlastně s dětma do té doby nikdy nic nedělal. Jo? A já jsem se vrátil z biblické školy, tak já jsem vlastně jim začal kázat to, co bych normálně asi kázal dospělým. Jo? A ty děti to nějak tak brali a já jsem jim samozřejmě dal výzvu ke spasení, všechno. A já jsem věděl, že je mám dál jako vyučovat a bylo to požehnaný a fakt to bylo úžasný. A potom vlastně můj pastor Michael Lundin tehdy mě řekl, že přijede nějaký tým do Brna a že já se jim mám věnovat, že mám jako tady pro ně udělat ten misijní program nebo ty evangelizace a tak, moc jim to zorganizovat. Že přijedou ze Švýcarska a já jsem vůbec nevěděl, že to je King's Kids, oni to ani neřekl. Jo? A já jsem se s nima setkal, pobyl jsem s nima 4 dny s tím týmem. A tady jsme evangelizovali v Brně a mě to úplně tak změnilo celý život, že jsem najednou viděl, že tohle to chci přesně, aby zažívali děti kolem mě a v té mý službě, aby nejenom, že přišli k Ježíši a měli nějaké vyučování, ale vlastně, aby hned to, co přijali, aby měli příležitost dávat. Jo? A já jsem pochopil, že když tohle bude fungovat, tak vlastně jako to, co oni přijali, tak jako nemůže umřít. Jo? Že vlastně to jako se může jenom rozmnožit. A když jsem viděl ten tým, ty děti nadšený, ne do evangelizace, ale do vlastně naslouchat Bohu a potom dělat to, co Bůh po nich chce. A takže já jsem úplně jsem zjistil, že tohle je ono, jo? Že to je to učednictví. A ani jsem tehdy nechápal všechno, že? Ale viděl jsem ty výsledky, toho ovoce a pak vlastně jsem jel do Švýcarska na školu King's Kids a to už mě úplně dostalo. Takže od té doby vlastně potom v roce 1996 jsem byl v Americe s King's Kids. To byla taky dobrá zkušenost a pak jsem se vrátil a v roce 1997 jsem udělal první misijní tábor tady v Česku.
Tak to byl takový trošku skok po hlavě ten začátek. Jo, to jo. Já jsem byl překvapený hodně, protože jsem nikdy nic takového neviděl a Jasně. překvapilo mě to hodně. No. Jak Bůh si může používat vlastně děti a vůbec tam jako celý ty týmy takhle. No. Super. A jak jste se dostali na to Podskalí? No, tak to je ještě tak nějak delší cesta. My jsme nejdřív se vzali s Radkou a dál jsme, vlastně Radka se mnou potom jela do Švédska na biblickou školu King's Kids. Od tam jsme si přivezli už příšku Bětušku. A my jsme vlastně tehdy sloužili tady v církvi nějakým způsobem a v King's Kids jsme byli už zapojení taky dost. Ale pro nás byl problém, že když přijel nějaký ten tým, tak vlastně třeba přijel švédský tým a byl u nás ve dvoupokojovém bytě třeba týden a bylo to požehnaný, bylo to super a jako týmy přijížděli, odjížděli a my jsme pochopili, že Bůh má pro nás nějakou jako větší nemovitost, kde bychom mohli vlastně tu službu rozvíjet a tak jsme se vlastně od počátku jsme se po něčem dívali a modlili jsme se za něco. A v roce 2021, myslím, jsme uviděli poprvé Podskalí a tam vlastně to bylo potom, co nás navštívili King's Kids z El Pasa, kteří u nás byli taky v tom bytě. Z Ameriky přijel King's Kids tým a bylo to úžasný. A my jsme potom nějak úplně to položili, jo? Protože všechno, co jsme nějak tak se snažili získat nebo poznat nějaké ty nemovitosti, tak to všechno vypadalo, že to jako nefunguje. Tak jsem řekl, Bože, tak my to jako nebudeme jako nějak sami hledat nebo něco. Pak jsme jeli na návštěvu za jedním kamarádem a ten nám řekl, no tady se prodává nějaká nemovitost, mají to američtí misionáři. Tak, protože to byl kousek, tak jsme se tam hnedka jeli podívat a tak jsme jenom se modlili a řekli, tak Bože, jestli chceš, aby jsme tady byli, tak nám to řekni jasně. No a my jsme tam přijeli a tam vlastně první, co jsme uviděli, tak tam bylo napsaný El Paso restaurant, jo. A to nás jako tak jako fakt pobavilo. A když jsme viděli jako to okolí a vlastně celou tu nemovitost, která teda jako sama o sobě jako nevypadá úplně tak uchvatně, ale věřili jsme, že to je ono, že tam máme jít, tak jsme zatím začali jako nějak tak se snažit o to a jsme tam. Super, takže jste přijeli, viděli a bylo to. Jo, přesně tak. Tak jo. Tak, my bychom se teďka přesunuli k dalšímu bodu programu. Anet se na mě dívá, to znamená, že po mně něco chce, to tak děti dělávají. Tak. Vypadá to, že chce asi píseň. Ano. Chci píseň a poprosila bych píseň Jsem a Zasnout světla v sále. Prosíme zhasnout celek. Není takové vězení, které by zavřelo duši do sevření. Není tak pevná silná mříž, kterou by nezlomil Kristův kříž. Odemkni naše srdce, dej mu křídla zas a láska nalekne se jí, nezastaví vrát. Pro tvé uzdravení vylej na celou zem, ve jménu Bůh je s námi, ve jménu Bůh je sem. Odemkni naše srdce, dej mu křídla zas a láska nalekne se, když svatý duch je v nás. Pro tvé uzdravení vylej na celou zem, věříme zaslíbení, řekl si, že jsem. Není taková tmavá noc,
křídla zas a láska nelekne se jí, nezastaví mráz. Pro tvého uzdravení vylej na celou zem, ve jménu Bůh je s námi, ve jménu Bůh je sem. Odemkni naše srdce, dej mu křídla zas a láska nelekne se jí, nezastaví mráz. Pro tvého uzdravení vylej na celou zem, ve jménu Bůh je s námi, Ježíš Immanuel. Srdce dej mu křídla zas a láska nelekne se jí, nezastaví mráz. Pro tvého uzdravení vylej na celou zem, ve jménu Bůh je s námi, ve jménu Bůh je sem. Odemkni naše srdce, dej mu křídla zas a láska nelekne se jí, nezastaví mráz. Pro tvého uzdravení vylej na celou zem, ve jménu Bůh je s námi, ve jménu Bůh je sem. Odemkni naše srdce, dej mu křídla zas a láska nelekne se, když svatý duch je v nás. Pro tvého uzdravení vylej na celou zem, věříme zaslíbení, řekl si s námi jsem. Já bych jenom poznamenala, že to, co jste viděli a slyšeli, byla pilotní píseň projektu Plane, který pro vás a pro King's Kids uspořádal tenhle benefiční večer. Ještě se o něm dneska dovíte. Písnička byla původní, jmenovala se Sem a Plane se zabývá tedy objevováním kultury, objevováním evangelia v kultuře 21. století, to znamená tedy i v cirkusových prvcích. Takže já doufám, že s cirkusem nás brzy pozvou také na Podskalí. Tak, Janě, já myslím, že máš ještě jeden úkol. Já mám ještě úkol. A jaký Ano, mám ty úkol? máš ještě úkol. Někoho sem pozvat. Jo, aha. No jo, vlastně, když budu chtít přijet s cirkusem na Podskalí, tak já se budu muset asi zeptat paní domů, jestli tam můžu s tím to je cirkusem pravda. přijet. Že jo? To má logiku. Je tady někde Radka? Není. Není. Je, určitě tady je. Takže já tady? Tak ahoj. Ahoj. Já jsem ráda, že jsem tady. Ahoj. Vidím známé přívětivé tváře, to je super. Tak na co se mě, Anetko, zeptáš? No, já myslím, že se bude ptát Janča. Aha. No, já se totiž chci zeptat, protože abyste tomu rozuměli, já musím tomu udělat takové malé antré. Já si tady sice hraju na to, že se musím paní domů dovolit, což bych samozřejmě musela. Ale já už jsem si tu krásnou pohostinnou postýlku na Podskalí vyzkoušela. A tak bych se chtěla Radky zeptat na tuhle tu část jejich služby. Jak to vypadá, když na Podskalí chce nebo dokonce potřebuje přijet jednotlivec, rodina, služebník, tým, když tam třeba někdo udělat soustředění? Všichni jsou vítáni, úplně všichni, až do kapacity. Kolik jsme tam našlapali nejvíc lidí? 46 lidí, myslím. Ti teda spali už ve stanu na zahradě, protože přece jenom pokojíčku není tolik, ale my hrozně rádi hostíme lidi, vítáme je, chceme, aby se u nás cítili dobře, aby měli právě tu voňavou postýlku, jak říká Jana, něco dobrého pod zub taky a vůbec, aby se tam cítili jako doma, aby jim nic nechybělo. To je asi taková moje srdcovka. Asi, jo, dobře, jede. To je taková moje srdcová záležitost, já fakt ráda hostím lidi, to v tom cítím, jakoby, že je můj úkol nebo moje povolání. Já bych se ještě zeptala na takový detail, protože já už jsem si to tam tak, jak se říká, očuchala u vás, ale opravdu teď někdo, kdo nás sleduje nebo v záznamu bude poslouchat a dívat se na ten benefiční večer, tak si možná bude klást otázku, co všechno může si představit v tom směru, například, jaká je u vás možnost právě třeba té kuchyně, jestli si vaří sami ti, kdo přijedou, nebo do jakého množství jste schopní například zařídit jídlo a podobné věci. Nebo to všechno najdou na webových stránkách, je to variabilní?
Ne, to asi na webových stránkách zatím nenajdou. My pořád, jak jsme ve fázi té rekonstrukce, tak ještě úplně jakoby nenabízíme to ubytování takhle veřejně, ale pokojíčky máme 4,5, jak já říkám, protože jeden je kuchyňka, ale vlastně jsou tam maličké kuchyňky, kde si můžou hosti uvařit tak skromně, jako spíš kávu, čaj, nebo na dvouplotinkovém vařiči něco zatím. Plánujeme, že tam budou lepší kuchyňky pro hosty, ale já ještě třeba svou vlastní kuchyň nemám, což je taková moje teda bolest, protože já ráda vařím, ale zatím teda jsme odkázáni jenom na provizorium a dole, když přijde větší tým, tak dole je restaurační kuchyně, kde teda v zimě teď je třeskutá zima, takže tam nikdo nevaří, ale v létě se tam dá uvařit pro tým. Jak říkám, vařili si tam týmy až pro 40 lidí a zvládli, velké hrnce tam jsou. A já zvládám vařit pro týmy tak do 25 lidí, na větší kapacitu si zatím netroufám, ale co není, může být, jo. Děkuju. Tak, Františku, já bych se tě chtěla zeptat. Ty máš pro nás připravenou prezentaci. Jo, no. Jo, tak jestli bych... Už jdeme na to? Jako? Už jdem na to. Dobře. No, tak to je taková prezentace, kde vlastně chci jenom tak krátce říct o tom, jaký jsou takový základní pilíře služby King's Kids. To je ten první tábor 1997, jsme byli v Třebíči na náměstí takhle. Tam, asi tam nevidíte nikoho takhle známého, můžeme jít rovnou na další obrázek. Totiž ta základní vize King's Kids se kryje s takovým, řekl bych, všeobecně křesťanským, nebo vůbec jako jak máme žít s Bohem, že ten cíl toho všeho je poznávat Boha a činit ho známým. Jo? Tady to nejde nějak přeskočit, nejdřív musíš poznat Boha a vlastně na základě té známosti, že ho poznáš a zjistíš, co se mu líbí, nelíbí a chceš mu dělat radost, tak potom úplně přirozeně ho můžeš dávat poznat druhým lidem, takže je to všechno o poznání Boha, o poznání Ježíše a tam to vlastně vždycky všechno začíná. Tam vlastně i ten cíl té misie, není ta misie samotná nebo evangelizace, ale je to, že se setkáme s Bohem a že se setkají s Bohem ti, kteří potom jsou na té evangelizaci. Takže první takový pilíř je vztah s Bohem, osobní intimní vztah s Bohem a přinášet mu radost. Jo? To je taková základní věc. Vlastně ta příprava těch misí tady od tohohle se odvíjí, že my vždycky povzbudíme, jak všechny jednotlivce od těch nejmenších až po nejstarší, aby sami se nějak setkali s Bohem, dáme jim na to čas, to je to nejdůležitější a samozřejmě poznáváme Boha i na těch shromážděních. Já bych se tě chtěla zeptat, jak konkrétně poznávat Boha, jaký jsou jako konkrétní kroky? Jo, tak samozřejmě se to týká četby Bible, jo, vždycky je to spojené s Božím slovem, dáme vždycky každému čas, aby sám si přečetl třeba určitý části z Bible, nějaký verše, modlil se za to a pak se o tom sdílíme navzájem a je zajímavý, že prostě Bůh tam vždycky je, jo, že to není nějaký, že ta misie nebo vlastně ta atmosféra v tom týmu vyplodí v srdci takovou urgenci, jo, takže člověk jako neotevře Bibli jenom tak, ale opravdu chce se s Bohem setkat a Bůh to vždycky poctí, jo, takže je to a když takový... teda potom ho činíte známým, tak vlastně s těmi lidmi sdílíte ty základní jakoby křesťanský body, nebo jak to probíhá? To jako činění známým, to už je potom ta evangelizace, jo, že jim dáváme dobrou zprávu o Ježíši, jo, a různými způsoby podle toho, jak to Bůh chce. Jasně. Super. No. Tady vlastně, jo, ten druhý pilíř, to je to učednictví, jo, my jsme vlastně, je to taky takový přirozený, že když vedeme lidi k Pánu, tak vlastně to je to učednictví, jo, že lidi se učí od něho, jo. A já vím, že to zní tak jako abstraktně, ale jako učeníci taky chodili s Ježíšem a 3 roky vlastně koukali mu pod ruce a dívali se, co dělá. A vlastně to funguje i tak, jo, že když jsme někde takhle jako potom jako spolu, tak vlastně to požehnání nebo to poznání Boha proudí mezi těma lidma v tom týmu. Jo, a
Takže to třeba tak, když máš jako, když je nějaký automechanik má nějakou dílnu a přijde tam nějaký učeň a kouká mu pod ty ruce, jak ten stroj opravuje, tak nějak by se to dalo přirovnat třeba. No určitě. No, jako my jdeme jako vždycky jenom část cesty třeba s těma dětma. Jo? Oni potom vlastně už prostě Bůh je použije jiným způsobem nebo nějak jinak, ale jo, že jde o to prostě být s Bohem. Jo? A vlastně to by měla být naše touha. Jestliže někoho miluješ, tak s ním chceš být. A na těch misích to je vlastně takový to nejdůležitější. No. Že? Když miluju manželku, tak s ní chci být. Že? Já už. Jo, takže duchovní kapacita, to je taky takový pilíř, duchovní kapacita životní poslání a duchovní kapacita dětí a dospívajících. Vlastně to poznání, že Boží království vlastně Bůh řekl, nebo Pán řekl, že patří k dětem, to znamená, že ze veškerou mocí a vším, co může jako člověk jako vzít od Boha, tak vlastně je to tak jednoduchý, že i dítě to může pochopit a může přijmout a jít do toho. Propojení generací, to je hodně důležitý bod, který ne každá služba reflektuje, ale myslím si, že každá církev tady tohle z toho hledá, jo, že aby propojení těch generací. Jo. Někdy se stává, že mladší generace odejde jako založí si svůj sbor nebo něco, ale my vlastně chceme jít tady v té službě proti tomu proudu. Chceme, aby to požehnání plynulo mezi generacemi. A vlastně všechny ty misijní týmy, jestli vidíte pravověrný King's Kids, tak vždycky tam jsou všechny generace od miminek až po seniory. A my to takhle chceme. I když to není úplně jednoduchá cesta, tak to požehnání se nedá změřit ničím. Jo? Vlastně když potom vidí lidi to svědectví, jo? Že všechny generace můžou něco dělat dohromady. Takže když bychom chtěli vzít třeba babičku nebo dědu s sebou a co ještě děti, ideálně celou rodinu na nějakou takovouhle akcičku. To je úplně ideální. Nejlepší oba rodiče s dětmi, jo, protože pro tu rodinu to může být takový zážitek, že to může změnit všechny na celý život. Jo. Ty děti vidí sloužit svoje rodiče, jsou zapojení do něčeho, co dělá Bůh. A to je úplně nenahraditelný čas. Jo. A budou vlastně i v ten vztah mezi sebou a s Bohem taky zároveň. Jo, přesně tak. Jo. A zároveň my jsme rádi vždycky, když tam jsou nějací seniori v tom týmu, když jsou trošku čupl, tak to zvládnou vždycky. My nejezdíme někam, kde by se spalo moc na zemi a tak, jo, nebo tak se snažíme vždycky, nebo Bůh to vždycky tak udělá, že prostě všechno je takový v pohodě, že máme vždycky dobré jídlo, že? To je důležitá věc. Ano. Jo, to si každý chválí. No. Vždycky ty misie, jako to je fakt takový požehnání, že Bůh jako kdyby chtěl, aby jsme ochutnali, jako kdyby to jako takovou třešinku na dortu. Takže každý může ochutnat, jak je Bůh dobrý během té misie. Jo. Máme tam ještě něco dalšího? Jo, ještě tam je asi další bod. Misijní výjezd vlastně k tomu to směřuje, že když vlastně se člověk setká s Bohem, tak nějak radostně, tak potom když má tu příležitost to, co poznal, dát dál, tak to je vlastně, jak to potom může růst v jeho životě. Jo? Když vlastně cokoliv přijmeme od Boha a necháme si to pro sebe, tak to časem zhníje a smrdí a tak a člověk může skončit špatně. A proto chceme naučit jako všechny, že vlastně to, co přijmeš, tak máš hnedka dát a o to na té misii jde. Jo? Super. Všechno? No, asi jo. Tak jo. Já bych možná se zeptala na jednu věc, která mě tak vyskočila. Mluvíme tady o rodinných týmech, ale máme mezi sebou taky zkušenost, že jsou lidé sami. Je pro singles nějaké místo v King's Kids Ministry? Tam vždycky může každý se zúčastnit single, to je jedno, protože naopak vlastně tak církev je taky otevřená pro singles, jo? A vlastně ten člověk, který normálně třeba nemá rodinu nebo se cítí třeba sám, tak v církvi může najít ty vztahy a stejně je to v tom týmu. Jo? Že, naopak věřím tomu, že prostě každý může najít v té boží práci svoje místo. Jo? A to je místo v té rodině. Jo? Takže my určitě jsme rádi, když se přidají singles, to je prostě bomba. Jakože může to být pro ně požehnání a oni můžou prostě přijmout něco, co třeba nebo přijmout uzdravení, přímo nějaký. Jo. Děkuju. Tak jo.
Já bych teďka chtěla Janču poprosit o písničku. Mluvili jsme o misi, tak i ta písnička bude o misi. A jenom pokud se k ní přidáte srdcem, no tak si dejte pozor, protože já jsem jí tu písničku napsala. V ní se zpívá Půjdu tam, kam mě zavoláš, a Pán Bůh mě pak zavolal do místa, kde jsem ani moc nechtěla být. Takže než se to budete modlit jako já, tak si to ještě dobře rozmyslete. Tam, kam mě zavoláš, půjdu, tam, kam mě zavoláš, tam, kam mě zavoláš, půjdu, tam, kam mě zavoláš, půjdu, tam, kam mě zavoláš, tam, kam mě zavoláš, půjdu. Otevřu dveře jen tobě, Pane, Duchem svým svatým, co kam chce vane. Vytesej ve mně podobu Boží, jen tobě, Spasiteli, důvěru svou složím. Zbav mě i viny, o které nic nevím. Posvěť do koutku srdce, za které se tolik stydím. Vždyť moje hříchy to byly ty hřeby, co na kříži tě udrželi. Tam, kde výheň světa působí jen žízeň a hlad. O tobě prachu, Pane, dej mi pít a já dál půjdu rád. I když se vzedmou pode mnou vlny bouře nebezpečné, chci kráčet po vodě. Zbavuj nás všeho, co od tebe nás dělí, ať k trůnu milosti tvé přicházíme smělí. Krev ze tvých ran nás ze sobectví léčí, nic nechybí nám ve tvé péči. Dáváš nám život, radosti plný, tvá láska na žerty zas do úsměvu zvlní. Navzdory válce, trápení, bolesti, plnými doušky pijem z věčnosti. Tam, kde žvíheň světa působí jen žízeň a hlad. Po tobě prachu, Pane, dej mi pít a já dál půjdu rád. I když se vzedmou pode mnou vlny bouře nebezpečné, chci kráčet po vodě a ve tvé lásce vděčně. Tam, kam mě zavoláš, tam, kam mě zavoláš, půjdu, tam, kam mě zavoláš, tam, kam mě zavoláš, tam, kam mě zavoláš, půjdu, tam, kam mě zavoláš, tam, kam mě zavoláš. Otevřu dveře jen tobě, Pane. Slyšeli jsme? Tak, slyšeli jsme píseň Tam, kam mě zavoláš, autorkou Jana Peštová, alias Divná paní. A já bych se chtěla zeptat vás obou, kam vás Bůh zavolal? Aha. No, tak v prvé řadě asi do svého království teda, jo, ale myslíš jako tak nějak konkrétně, jako teďka, kde žijem, nebo co, nebo? Jak jedná ve vašem životě nějaké svědectví? A jo, tak to je zvláštní, protože my jsme si tak nějak už zvykli, že tak nějak trošku chodíme po vodě, jo. A není to úplně jednoduchý život. Zvlášť Radka by mohla vyprávět, nechceš něco říct? Ani ne. Ale je to taková věc, že my někdy si myslíme, že jako cílem našeho života je jako nějaký takový jako být spokojený, jo, naplánovat si, jako mít dobrou dovolenou, jo, žít si tak jako spokojeně, dobrá práce a všechno, ale já spíš jsem pochopil už dávno, že to je spíš, že Bůh má připraveného něco lepšího a to je takový dobrodružství, jo. Takže my teďka žijeme takový dobrodružný život. Já tomu říkám, že žijeme na Klondajku, že vlastně z centra Brna jsme se přestěhovali do lesa v podstatě, že? A vůbec jako, ale vidíme v tom, jako máme v tom velkou milost, zvlášť děti, jo, že mohli vlastně tam najít dobré školy, kamarády
A vlastně to je to pro nás takové svědectví, jo? Že jako v tom každodenním životě vidíme, že Bůh nás jako žehná a nejenom to, že si používá vlastně to místo. Jo? Už jsme tam mohli hostit pár týmů a vlastně vždycky je to taková jako zkušenost, že mě vždycky jak nejvíc jako požehná to, když o tom teda jako, jak si do toho zabředávat, jako když vidím, co Bůh dělá jako v životě těch lidí, co přijedou, jo. Třeba když ten první tým z Holandska, co přijel, tak tam byl třeba 10letý chlapeček tehdy a on se nadchnul pro bezdomovce, jo. A takovým stylem, že vlastně chtěl, aby jsme vždycky nějakého bezdomovce našli. Jo? A my, když jsme evangelizovali v Ostravě, tak vlastně jsme tam měli evangelizaci na náměstí a on s tím pořád nedal pokoj, tak já jsem se fakt zeptal, kde jsou bezdomovci v Ostravě. Tak nám řekli, jo, někde tam u Kauflandu. Tak jsme jeli ke Kauflandu vlastně, jako já, jeden bratr a tady ten chlapeček a ten za svoje peníze nakoupil jídlo a šli jsme za těma bezdomovcema, fakt jsme jich našli hodně a on jim prostě dával to jídlo a říkal o Ježíši. A samozřejmě potom, když jsme byli v Olomouci, tak tam taky v parku našel někoho a potom v Praze taky. A i na tom Václaváku, když jsme měli evangelizaci, tak hnedka. A potom, když se vrátil jako zpátky do Holandska, tak proto natkl celou církev. Mm-hmm. Takže oni vlastně teďka každý týden nakoupí jídlo a jdou. Hezky. Rádi máš ty nějaké zkušenosti? To není jenom, to je spíš jenom takový potvrzení, jak nám Pán Bůh ukázal to místo, to El Paso, jak František zmiňoval, že k nám přijel tým z El Pasa, teda ze Spojených států, tak on říkal vždycky, kam přijede tým z El Pasa, tak tam nastává průlom. Tak já věřím, že prostě až přijede El Paso, tak nastane ten průlom. A tak jak popisoval, jak jsme si jeli podívat na tu nemovitost, vystoupili jsme a první, co jsme uviděli, byl nápis El Paso restaurant, tak jsme si říkali, tak bože, ty máš smysl pro humor, tak je to potvrzení. Ale jelikož nejsme španělštináři, že jo, tak my jsme nevěděli, co to znamená. A někdo nám řekl, že El Paso znamená jako průchod, ale pak jsme byli na konferenci King's Kids někde a tam nám řekli, že to vlastně znamená doslova další krok. Takže Bůh takhle i takovým doslovným jazyčným literárním způsobem potvrdil, že fakt jako jdeme správným směrem, že to je ten náš další krok v životě. Takže jsme to přijali a proto jsme se tam teda v roce 2021 pak přestěhovali. Že i takhle Bůh mluví. Takhle doslova. Jo. Konkrétně, prostě ano, tak, jak každý jasně potřebujeme. a ještě s humorem. Ano, to on umí. Máš ještě nějaké svědectví, něco? No, tak ono se vždycky něco děje, jo, tam ono vůbec jako tak nějak člověk až zpětně pochopí, že vlastně vykonává tu boží vůli, jo, že to není jako vždycky tak úplně, když člověk to prožívá, tak jako je to někdy těžký, není to úplně jednoduchý, ale vlastně už jenom to, že můžeme být součástí toho velkého poslání tím stylem, že jako opravdu prostě jdeme do národu, děláme učedníky, křtíme ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, všechno je to tak nějak pohromadě, jo, a já věřím tomu, že my tam nebudujeme jako církev, jo? Je to vlastně mezidenominační záležitost, může přijet kdokoliv, se může zúčastnit z jakýkoliv denominace. Já, když jsem se modlil i tady za tu benefici, tak já jsem měl najednou tak na srdci se fakt modlit, že věřím tomu, že se tady ta zpráva o téhle službě dostane někde k nějaký rodině, která je někde v nějaký vesničce na konci světa a má v srdci, že je něco víc, co může udělat pro Pána. A je úplně jedno, jestli to jsou katolíci, evangelíci nebo něco. My jsme vlastně byli i na misi tady u Jany Peštové v Suchdole na evangelické faře a bylo to super. A prostě Bůh otvírá dveře a já věřím tomu, jestli prostě to někdo slyší, tak se nám ozvěte, můžete si nás najít lehce. Jsme dostupní všude. A no, prostě Bůh je dobrý, jo. Já myslím, že přichází ten čas, kdy se budeme modlit za tuhle službu, vůbec za všechno, co se kolem ní teďka děje. A právě k tomu, abychom připravili svoje srdce, tak se teď chystá písnička ze srdce.
uvolníme Anetu spout halového mikrofonu, aby se mohla připravit na zpěv a jen co se tak stane a zaujme svoje místo, tak my zase poprosíme o zhasnutí v sále, protože následující číslo bude zase z repertoáru nového projektu pro objevování evangelia v kultuře 21. století, projektu Plain, který pro vás připravil tady ten benefiční večer. Takže ještě chvilinku, aby jsme všichni mohli být na svých místech. A já myslím, že můžeme poprosit o tmu v sále a pustíme playback písničky Ze srdce. Zpívá Anet Galda. Zlomená, v srdci rozbitá, pocit samoty neodchází. Chodím v temnotách, světlo nevidím. Vím, že mi něco schází. Vydaná sama sobě, toužím po tobě, klesám na kolena. A i když doba temná je, já vím, že jednou světlo přijde. Nechci být už sama, já nechci být už sama, hledám cestu tvou, chci jít za tebou. Nechci být už sama, já nechci být už sama, hledám cestu tvou, klesám na kolenou. V koutě schoulená, často nechtěná, pocit ztracenosti, někdy zvrácenosti, často přemítám a nevím, kudy jít. Ve své tváři stále úsměv nevidím, sotva modlitbu šeptám a doufám ve tvé světlo. A i když doba temná je, já vím, že jednou světlo přijde. Nechci být už sama, já nechci být už sama, hledám cestu tvou, chci jít za tebou. Nechci být už sama, já nechci být už sama, hledám cestu tvou, klesám na kolenou. Já nikdy nejsem sama. Nikdy nejsem sama. Já nikdy nejsem sama. Vím, že jsi se mnou. Vím, že jsi se mnou. Nikdy nejsem sama. Nikdy nejsem sama. Nikdy nejsem sama. Zpívala Anet Galda svoji píseň Ze srdce a o světelný doprovod se postarala další členka
našeho spolku Plain Monika Krumpochová. A já teďka poprosím, aby se k nám tady na pódiu dostavil Michal Vaněk a abychom společně připravili svoje srdce k požehnání King's Kids Ministry v České republice. Tak já mám za úkol požehnat, to je nejkrásnější úkol, který se mi mohlo dostat. A jenom chci říct, že jsem vděčný za tuhle službu a jak to František zmiňoval, věřím, že v téhle době víc než kdykoliv předtím je důležitý propojovat generace a že tohle je něco, co měl Pán Ježíš na srdci a věřím, že když vidí dnešní církev, jak někdy rozděluje generace a roztrhává mladé od starších a naopak, takže ho bolí srdce a proto věřím, že miluje tuhle službu a bude ji žehnat. A my chceme požehnat tomu, čemu Bůh žehná. Takže nebeský Otče, my tě chválíme, děkujeme ti za službu King's Kids, Pane, děkujeme ti za Krupičkovi, za celou jejich rodinu. A my žehnáme téhle službě, žehnáme tvému dílu, Pane. A ty říkáš, že kdo žehná tobě a tvému dílu, bude požehnaný. Tak my ti děkujeme, že můžeme být součástí tvého díla. A prosím tě, aby si požehnal všem, kdo jim budou žehnat. Amen. A na mě už jenom, abych se s vámi za nás, za všechny pro ten dnešní večer, ať už tady v sále Slova života Brno, nebo na streamu, nebo v záznamu tohohle benefičního večera rozloučila. Prosím, myslete na službu King's Kids Ministry, na to, aby v České republice měli kam se přijít ohřát do rodinného kruhu děti i dospělí. Třeba klidně i do Podskalí, na jedno malé, pěkné, útulné místo. Všem vám přeju, abyste takovou náruč lidskou, ale hlavně boží zakoušeli. Tak na viděnou a Pán Bůh s váma. Prý pokračuje nějaká afterparty, ale to už myslíte na někoho jiného? Jako to, co tady zaznělo, tak my to myslíme vážně. Jestli chcete za náma někdy přijet, tak budeme určitě rádi. Ty kontakty prostě určitě na nás najdete. Ta základna je teda v prvé řadě jako pro činění těch učedníků, ale kdokoliv přijede, tak se my se modlíme, aby každý, kdo přijde, aby se setkal s Pánem nějak. To je naše touha. Tak a buďte s Bohem tam, kde jste. Amen. A už prcháme.